To bylo, točilo se to v roce 1947 a byl to na ostrově na Sečské přehradě, který my jsme měli pronajat po mnoho let a měli jsme tam letní tábory vždycky. Většinou možná nás tam bylo 90 ve třech táborech po 30, každý tábor měl vlastní kuchyni. Tam na tom ostrově bylo kolem dokola vody ke koupání a mytí a tak dost, nicméně žádná voda pitná. Takže na tento ostrov se musela voda dovážet v soudcích, a to od Hrázného. Bylo to asi tak 800 metrů nebo 700 metrů na pramičce. To se převázelo tedy v soudcích. Dále dřevo veškeré na tom ostrově nebylo ke kácení nic moc a bylo by to škoda. Tak jsme měli s lesníky kolem dokola smluveno, že jsme tam si káceli takové označené stromky, tak se probírá les, ty jsme splavili a z toho jsme stravili podsady a kuchyně a sociální zařízení, vykopali jámy a tak. No a na tomto ostrově tedy se točil ten film Na dobré stopě, který inspiroval náš kapitán oddílu Braťka s občanským jménem Jaroslav Novák, který byl vynikající vůdce skautské družiny, respektive vodních skautů. My jsme měli vlastní tedy pramice, které jsme si sami stavěli a pádlovali jsme. My jsme neměli vesla, my jsme měli vzadu jenom kotrč, jakési veslo, které kormidluje. A tam jsme také dělali závory a tak. No a když tam měli přijet filmaři, tak jsme předtím už tam asi 14 dní stavili i už tentokrát výjimečně s filmaři ty příslušné stavy, které měly vypadat ještě jaksi také filmově, kolem, kromě praktického běžného účelu. A na to já jsem si musel ještě z několika stavět stan, který by byl na 2 měsíce, nikoli jenom na jeden tábor, protože v této době jsem tam byl tedy plné, celé prázdniny. No a když tam přišel filmařský živel, tak tam proměnil celý náš rytmus, protože my jsme si se snažili udržovat norma, běžné ranní vstávání, rozcvičku, plavání a tak. No ale přece jenom to filmování bylo prius, protože my jsme se s tím vydělávali peníze a příští rok jsme jeli tou onou lodí, což byl dvoustěžní kutr ke Čelagovi oplachtění, jsme jeli potom cestu z Krakova až do moře a třenili na moře a tak. Na moře a tak. Takže toto byla taková naše, to ty prázdniny v roce 1947 při filmování. No a když tam režisér Mach a ostatní přijeli, tak říkali, předěláváme scénář, poněvadž netušili, že tam bude takováhle loď s bílými plachtami.